Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Kapitola 2. Doma v ráji. Zvoní mobil, je ráno před 8 a nevím, kdo může otravovat tak brzy. Po téměř roční cestě, na které jsme navštívili snad všechny známé a příbuzné na celém světě, jsem se již zotavila, byla si zaběhat i s Einsteinem, prostě jako vždy, spojím příjemné s užitečným. Einstein se při ranním běhu vyvenčí a den začíná pro oba spokojeně. Proto se ani nehnu a dále se mu tam v koupelně, svůj rituál si nenechám narušit. Devět již sedím v kavárně a čekám Norberta, se kterým pravidelně jednou měsíčně snídám. Potkali jsme se naposledy v Peru na naší cestě a teď se vracíme k pravidelnému rituálu. U vedlejšího stolu sedí a dost hlučně probírá situaci kolem energetiky parta, která je zjevně rozčílená a vůbec si nevšimá toho, že je někdo může poslouchat. Kdyby nehovořili česky, tak bych si jich ani nevšimla. Trochu si je prohlídnu a vidím modrookého s Edou, jak zdrceně probírají něco důležitého. Další kumpáni jen tiše poslouchají a hloupě přitakají. Míla mezi nimi není. Že by incident před více než rokem ho tak zlomil, že ještě leží někde v nemocnici? V duchu jsem se ušklíbla. Ti ostatní vypadali zcela zdravě. Že by tu byli celý rok? Trochu mě to udivilo. Ale nakonec, co je mi potom? Měla jsem ještě čas. Na schůzku s Norbertem jsem chodila někdy dřív, abych si přečetla denní tisk a užila si trochu klidu v jinak nudné kavárně. Hostů tu bývalo poskrovnu, vždy si tiše vyprávěli nebo četli, u své ranní kávy tisk, časopisy. Nikdy jsem zde neviděla nikoho s mobilem. Byla to kavárna starých zlatých časů na místě, kde čas není nejdůležitější na světě. Dnes mi to nedalo a nechtíc, jsem se zaposlouchala do rozhovoru skupinky mužů, kteří se již nechovali tak hlučně, jako když jsem je spatřila poprvé na pláži či později na klinice. Tak co, jak to vypadá? Byl jsi u chameleona? Ta se obtloustlý, zjevně méně chytrý kumpán. Pěkně oblečený, upravený, ale na první pohled jednoduchý lobista, jsem tak usoudila z následujícího hovoru, že jej skupina jako lobistu zaměstnává. Vypadá to dost dobře, ale ještě se moc nadřu a povytáhl husté černé obočí, aby dodal důležitosti na dalším výkladu. Samozřejmě, aby také zvýšil svoji cenu. Na prezidenta nemáme, ale pokud se nám povede ho odstavit, tak máme vyhráno. Pak již vše půjde jako po másle, nebo po špeku, protože to vše další bude již jen o špeku pro malé myšičky, krysy, no prostě pro ty chudáky, které pak musíme nakrmit a můžeme ovládat. Já ti nerozumím, jak to myslíš? Nebo máš zprávy od chameleona? Zeptal se nedočkavě Eda. S klidem Angličana povytáhl lobista husté černé obočí, upřeně se podíval do dálky, vzal tušku a papír a začal něco kreslit. Lobista zřejmě nákresem popsal situaci a dále ji doplnil. Znovu opakuji, na prezidenta nemáme, musíme počkat, nesmí vyhrát volby. Ví, že je mazaný jak stará liška, vidí za 7 rohů, nedá se oblafnout. Kdyby nás vymákl, tak je po nás, paměť má jak slon a co je nejhorší, neodpouští. A s tou jeho pamětí k tomu případnou moci, kterou bezesporu by si dokázal vytvořit, prostě musí jít do ústraní, musí nám jít z cesty. Nepotřebujeme, aby nám hleděl pod prsty. Ať jde objímat stromy nebo co. Tváře se vyčerpaně skoro šeptem dodal lobista. Chameleon vzkazuje, že houslista vše zorganizuje. Je to pro nás další život, na výsluní, zatraceně důležité. To je snad dobrá zpráva, prostě bude to chvíli trvat, ale zatím rozprostřeme síly jinde a počkáme si. Však víte,
Ten jeho železný dědek na ministerstvu mu kdysi hlídal nejen rezort, ale i vládu jak čert. Opravdu, chlapi, nezbývá než čekat. Tak to je v prdeli, vše se posralo, náš krásný projekt se posral, bědoval modrooky a oči mu zarudly. Vidina okamžitých velkých peněz se rozplývala a on nedokázal zakrýt bolest, zklamání, žál. Tvářil se tak zoufale, že se mi chtělo smát. Lobista ho začal chlácholit, však to nebyl jediný projekt, nemusí pršet, stačí, když kape. A další jsem již bohužel neslyšel. Ve dveřích se objevil Norbert, jako vždy s úsměvem hladce oholen, již z dálky vonící vynikající kolínskou. Lněné kraťasy nad kolena, bílou košili s krátkým rukávem, ležérně rozepnuté tři knoflíčky. Nikdo by mu nehádal 70+, jak ráda hodnotím věk. Měl dobrou náladu a z dálky na mě mával. Přišla jsem s ním probrat několik novinek z centrály a taky poklábosit o své bezvadné cestě, kde jsme se nakonec drželi více než 12 měsíců. S Norbertem jsme se poznali před více než 40 lety ve Vídni. Bylo to legrační seznámení. Bydlela jsem několik dnů v křesťanském klášteře, kde jsem měla malý pokojíček s jednoduchou postelí, malým nočním stolkem, kde se vešla jen malá lampa, u které se nedalo číst. V rohu stála stará skříň a na šedé zdi velký kříž s ukřižovaným Kristem. Pokojíček byl na svoji skromnost útulný a čistý. WC i koupelna byly na chodbě. Norbert, o několik let starší, tam tehdy bydlel také na druhém konci kláštera. Potkali jsme se náhodou. Když jsem si vedle kláštera prohlížela nádhernou zahradu v domnění, že patří klášteru. Nepatřila. Brzy jsem pochopila, komu patří a můj život se definitivně spojil s NVO a Norbert se stal mým přítelem na celý život. Byla jsem ráda, že ho vidím. Věčně veselé oči a ani když ho potká životní tragédie, se z něj nestal zapšklý morouz. Byla jsem v jeho blízkosti ráda, vždy byl ochoten pomoci a měli jsme přátelské rodinné vazby. Nadechla jsem se, abych mohla ze sebe vychrlit všechny novinky a poradit se s ním nad dalšími úkoly, které nás oba čekají. Byla jsem ráda, že tentokrát budu ohromovat novinkami z cest a z centrály já, jeho, že bude muset poslouchat, že budu paní důležitá. Téměř jsem se zajíkala radostí, co novinek mu řeknu. Letmo jsme se políbili na tváře a již jsem chtěla chrlit ze sebe dojmy a informace. Bohužel mě předešel otázkou. Víš, kdo to tady v rohu sedí? Rozhlédla jsem se. Kromě té party tlučhubů tu byly dvě starší dámy, popíjející své ranní kapučíno a chichotající se, zjevně ne nad svými nemocemi, ani nad zdařilými fotkami vnoučat. Záviděla jsem jim jejich vitalitu, již když jsem přišla, přestože nejsem závistivá. No, tam v rohu označil očima mě dobře známou partičku, mezi nimiž byli i posránci z kliniky. Zavrtila jsem hlavou, protáhla ústa do podkovy dolů, pokrčila rameny. Ne, nevím, kdo to je, ale působí na mě dost divně. Divně se chovají, o něčem pořád spekulují, mluví česky, takže jim rozumím každé slovo, což oni nevědí. Opravdu z nich nemám dobrý pocit. Kdyby měli knírky, tak si myslím, že tu má sjest mafie, ale ta se již dnes umí chovat elegantně, na rozdíl od nich. Fakt nevím, kdo to je a co mají v plánu. Znovu jsem udělala grimasu, která jen potvrzovala, že nevím. Všimli si tě? Zeptal se Norbert a mile se na mě usmál. Vypadali jsme jako milenci. Když jsem mu se stejným milým úsměvem tiše odpověděla, to si děláš srandu, 60+ není pro tyto blbečky objekt, kterého by si měli všímat. Pochopitelně si mě vůbec nevšimli, dokonce ani potom extempore na klinice. Popsala jsem Norbertovi veškeré zážitky s touto partičkou, tenkrát jak na pláži, tak na klinice, a také diskuzi, kterou jsem z nudy vyslechla, než Norbert přišel. Zjevně ho velmi uklidnilo, že partička je skutečně zažraná do svých plánů a vůbec nevnímá,
že by někdo ještě v milé kavárničce seděl, či snad rozuměl česky. Znovu jsem se nadechla, abych popsala naši dlouhou cestu a zážitky z ní a informace z centrály NVO. Znovu jsem nedostala šanci. Elis, tiše šeptal, situace je opravdu vážná, úterý oba letíme do Prahy, nevím na jak dlouho, tak se podle toho zařiď. Ty se zbláznil, vždyť mi o tom nic předevčírem neřekli. Je to pravda nebo mě chceš vytočit? Samozřejmě jsem věděla, že nemluví do větru. Po více než 10 letech relativního klidu v tomto ráji se mám vrátit do toho zaprděného údolí. Byla jsem steky bez sebe, ale nedala jsem to na sobě znát. Převzala jsem si obálku s příslušnými dokumenty a věděla, že se potkáme až na letišti, anebo se vůbec nepotkáme. Vše probíhalo jako vždy. Kapitola 3. Z ráje do sraček. Vystupuji na letišti Praha Ruzině. Po cestě v první třídě i přes dlouhý let jsem celkem odpočatá. Čeká mě limuzína a odjíždím do svého pronajatého bytu v luxusní části Prahy. Byt je v překrásném místě s výhledem na Hradčany, vkusně, moderně, funkcionalisticky zařízen. Nejvíce mě zajímala malá terasa, kde se vejde jen stůl s dvěma křesílky, lehátko a samozavlažovací květináč. Květináč je bílé barvy a hezky ladí s dřevěnou týkovou podlahou, skleněným zábradlím a týkovým nábytkem. Vše působí nově, vkusně a stromek v květináči celou terasu zútulňuje. Není to jako doma, povzdychnu si a obávám se, že tu budu asi déle, než jsem si myslela. Jinak by mi tento luxus nedopřáli. Terasa je krytá, ale vzhledem ke klimatickým podmínkám se bude využívat jen po krátkou dobu roku. Jdu si prohlédnout byt. Je opravdu velmi hezky zařízen. Krásné dřevěné podlahy jsou v celém bytě sladěny. Koupelna je dost velká. Velikost opticky zvětšuje dlouhé okno přes celou výšku místnosti. Je úzké, ale denní světlo vždy změní v koupelně atmosféru. Jsem mile překvapena, jaké vychytávky zde jsou. Prostě koupelna má před oknem malý, opět samozavlažovací květináč. Opět bílé barvy s nádhernou palmou, skoro bych řekla, že je to pozornost NVO, abych se cítila jako doma. Za ta léta mě Norbert zná, ví, co mi udělá radost a také věděl, jak se mi do Prahy nechtělo. Opravdu koupelna je mile zařízená a moderní sprchový kout, no vlastně to není kout, ale část koupelny. Je to, co k životu potřebuji. Ach jo, co dělá můj Einstein? Asi se vyvaluje na gauči na terase a pečlivě hlídá, aby si tam nikdo nesedl. Kontroluji zbytek bytu, rozsáhlá šatna, milá ložnice z posteli Hastens, obývák s příjemnou sedačkou, křeslem s podnožníkem, lampou, televizí, designovým konferenčním stolkem. Jídelní stůl odděluje obývací část od miniaturní kuchyně, ve které přesto nic nechybí. Tak tu vařit nebudu, řekla jsem si hlasitě a šla si do šatny vybalit malý kufřík. De facto vše, co potřebuji, jsem měla již v šatně naskládané od bod po šaty, kostýmy, kabelky. Zbytek si dokoupím a snad tu nestvrdnu déle, než minule v Indii, proletělo mi hlavou. V pracovně, která byla vybavená veškerou IT technikou, krásným psacím stolem, vitra a stejně krásnou pracovní židlí stejné značky. Bylo to skromně, ale velmi hezky a příjemně zařízené, včetně malé otevřené knihovny vlevo od psacího stolu. Se situací v Praze jsem se seznámila ještě před odletem. Nyní jsem si připravila všechny informace, dostupné i ty nedostupné, a začala se připravovat na schůzku, kterou jsem měla mít příští týden. Udělala si rozvrh práce, načetla vše a vydala se do centra města, kde jsem tak dlouho nebyla. Jediné, co mi ve vzpomínkách zůstalo, byla hořkost nad bavností.
se kterou tato krásná země zahodila své šance na svobodný život, na využití bohatství, které měla. Vše se rozkradlo, znehodnotilo. Stavět na spálené zemi, jaký to je základ? Zvedl se mi žaludek a připomněla jsem si posránky, které jsem z jejich plány vyslechla tam u nás doma, doma v ráji. Pro boha, co tu mohou ještě rozkrást? Vždyť to již není snad možné. Vrtali mi hlavou kuse informace, které jsme skládali jako pucle, abychom si mohli udělat komplexní obrázek o gaunerech, kteří si myslí, že jim patří svět. Neopravuji, oni si myslí, že jim patří svět a moře je jim pokotníky. Moře pokotníky v zemi, kde moře není. Prostě posránci. Politická situace je nepřehledná. Osobně ji hodnotím jako prekérní. Pronesl hlavou, vědom si toho, že všichni účastníci schůzky ho poslouchají se zatajeným dechem. Dařilo se mu již mnoho let vládnout těmto straníkům napříč politickým spektrem. Přezdívka hlavou se mu líbila. Cítil se jako nejchytřejší ze všech, což bez nadsázky byl. Prošel mnoha úskalými, politickými, ekonomickými. Byl mnohdy na hranici zatracení, ale vždy vyšel bez ztráty kytičky. Naopak jeho okolí to většinou pořbilo. Ve složitých situacích dokázal opustit rodnou stranu, ale založit novou a ještě zvítězit. Ostatní na něm viseli očima a očekávali další informace. Byli mezi nimi i posránci, kteří by za úsměv hlavouna snědli slepičí trus. Hlavoun škytl, hluboce se zamyslel, alespoň to tak vypadalo, než pronesl další slova. Hluboké zamyšlení bylo jen krátké vypadnutí z role, kterou hrál bezvadně. Bylo pozdě odpoledne a denní dávka whisky byla dávno u něj překročena. Znovu škytl a bez zakolísání pokračoval ve své přednášce. Pánové, podívejte se, privatizovat není skoro co. Dotace jsou dost omezené. Ekonomická situace v Evropě a ve světě je složitá, velmi složitá. I když si to, vy parchanti, neuvědomujete. Finanční krize bude mít dopad i na nás. To si musíte všichni uvědomit. Míla se počúral. Představa snížení životní úrovně ho vyvedla z rovnováhy, chtělo se mu brečet, přestal se ovládat a skočil hlavou nový do řeči. To jsou tvoje žbluňky, křičel jako pominutý. Představa, že bude muset skončit se svým drahým koníčkem. Auta značky Lambo ho přivedla do nekontrolovatelné extáze zuřivosti. Auta se mu natolik líbila, že aniž by znal jejich cenu, přijímal tyto dárky bez mrknutí oka za různé protislužby bohatým. Slušný člověk by to nenazval dárkem, ale úplatkem. Míla tomu říkala dárečky. Modrooky mu dal bodyček s takovou silou, že upadl zpět do křesla a vyrazil si dech. Tím zmlkl. Hlavou se jen podíval, povytáhl obočí a monotónním hlasem říkankou uzemnil Mílu tak, že se již nezmohl ani na slovo. Hlavou pak v klidu pokračoval ve výkladu hrůzného scénáře. Parta poposedávala v pohodlných křeslech, jako by seděli na žhavých kamenech nebo lávě. Edovi se udělalo špatně a šel zvracet. Celá skupina těchto přísavek na státních penězích se cítila být ohrožena, ne-li přímo zrazena. To přece není možné, abych se musel omezovat. Já těch 20 milionů ročně potřebuji, vždyť nevyžijí, popotahoval luftík a ukroutil si knoflík od poklopce, jak svíral křičovitě něco, co si v rozčilení ani neuvědomoval. Závěrem se přihlásil modrooký s dotazem. Podívej, to, co nám říkáš, tak nějak cítíme všichni. Ale každý problém musí mít řešení. Nenecháme to jen tak. Mám návrh. A pustil se do podrobného vysvětlování kolem energetiky. Navíc to byl jeho biznis a částečný nápad, již sdělil svým kumpánům na ostrově. Ne, že by tomu rozuměl, ale velmi dobře rozuměl penězům.
Nepatřil mezi miliardáře, ale strašně se miliardářem chtěl stát. Měl jasný plán a ten se mu dařil za pomoci politiků naplňovat. Byl postaven do čela Energotag AS a vedl si tam velmi dobře. Peníze mohl rozdávat plnými hrstmi, nebyly jeho, tak to nebolelo. Ti, co je přijímali, byli vděční. Vždyť by za sako z německého sekáče provedli cokoliv a za hotové peníze v igelitce dokázali divy. Některým udělal obrovskou radost, když přivezl ze svých pracovních cest třeba pyžamo z první třídy letu nebo taštičku kosmetiky určenou rovněž pro cestující v první třídě. To již nehovořím o mýdélkách či šamponech z hotelu. Jednou tak přivezl jednorázovou kosmetiku, když bydlel v hotelu Kempinski. Kosmetika nesla název hotelu a obdarování Luftík, Žižaly a další si to doma vystavili s tím, že je to vzácné a několik let na to ve svých koupelnách nesáhli. Ve svém okolí se pak chválili, že používají kosmetiku Kempinski, protože do té doby znali jen Indulonu. Modrooky popsal situaci s energetikou a nutností dotovat rozvoj nových technologií, což se připravuje v Evropě. Bude to největší kšeft, jaký tu po revoluci byl. Bude nekonečný, bude navždy, bude bez velké práce. Pokud je zájem, tak si k tomu uděláme samostatnou poradu. Hlavou jen zíral. Modrooky je fakt třída. Problesklo mu hlavou a již v myšlenkách spřádal plán o věčném přátelství s tímto hochem. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.